První věc, musíme najít server. O, kdo je poslal pozvánku. A... Jo, nezapomeň, že to musí mít v okně. Jinak nejde alstabovat z toho. Teda nejde nic házet přes to. V okýnku říkáš, dobrý. Tak jo. Tak, game capture. Což je znak pro mě, že já spustím svůj stream. Na Twitchi. Na Twitchi. Takže lidi budou moct... můžu tady... můžou se koukat na oba pohledy. Mhm. Screen. Na oba pohledy, jak ode mě, tak od Majka. Na Twitchi máte výhodu toho, že tam pojedou song requesty. Dealtabovat? Dealtabovat? Hele, Radku, dealtabovat. Je! Yeah. Daniel Day dal 300 korun. Ano, děkujeme to velice. To největší donate to the date. Jo, ano. Já jsem se hlavně týkal lekl, aby se to tam zobrazilo, že to mám správně nastavený, ten layout. Mně se to zobrazilo. Dobrý, mě naštěstí též, takže... Byť možná že trošku... 300 korun, děkujem, úplně skvělý. Trošku to zvětším, mám to jiné. Podporujete nás v naší snaze vás pobavit. Jo. Možná zaslechl, že budem děkovat všem donatorům, takže chtěl být hned na vrchol. Fidži dal 100 korun. A konečně na Twitchi posílám zprávu. A dobrý, teďka už konečně... Ne, to jsem nechtěl. Tadle. Hudba je OP, záznam není. Dobrý. Tak já si tady začnu hledat jakože servery, Radku, že jo? Takže co chceme? Já mám tu hru strašně na hlas. tak si hrozně stlum. Tak, hele. Pracuji na tom, ale... Nechcem. To chcem. Filtry, kde to bylo? Jsem to zapomněl tady. Wow. Možná ještě trošku. No, radši budem tohle. Jak si dáme, Radku, game mody? King of the Hill je sranda, Team Deathmatch je sranda, no, i když. Já hudbu vlastně můžu úplně vypnout, když pědou. Objektivy. Radku, co dáme? Ano, filtry. Filtry. Já ne, game mody. Můžu nechat všechny. Co jsi to vymyslel? Tak já si dávám ping pod 200, jo, radši. Ať nám to ukáže radši víc než ping. Okej, okay, pingy pod 200. Schovat locknutý servery. No. Bug required, ano. Respektive to je jedno, safe, tak. Teď hodil někdo něco, já se podívám, co to bylo. Follow! Zixar.cz sleduje stream na Twitchi, děkujem za follow. Tak, Majku, najdi server. Proč já? Já se za tebou připojím, protože většinou v obráceně to nefungovalo. No. Tady je petský server, který je skoro plný. Jsou tady 24-kový servery. Koukám, jsem prázdnější nebo plnější? No, možná bys, uvidíme, tak možná bychom si dali něco prázdnějšího zatím, připojit se můžem vždycky. Hlavně ať začneme ještě dneska. Tak něco, co má pěkný... Prázdnější nebo prázdný úplně? Může to být i úplně prázdný, kdyby to byl dual server, že jo, tak je to jedno. Tak, ale tak co budeme prioritizovat? Team objektivy nebo... Koukám, výběr docela velký, nezvykle. Ale tady je Team Deathmatch, německý, 74 ping, Dark Forest, nikdo tam nehraje. Official TD MDE číslo 2, 24 players multiplay. Takže official ještě jednou. Official, mezera TDM. TDM, to už by mohlo stačit. Mezera DE. Jdej. Vlašu do mě kope. Jo. No. Kupněte si do Radka. Pošlu TZ sleduje stream. D, hvězdička jedna nebo dva? Dva. Měli by tam být tři lidi teď. Čtyři, už mi to ukazuje, uvidíme. Tak, konečně, přivěřte tomu nebo nedostali jsme se do hry. Všichni oslavujte. Tak, já si tady vypnu chat, ať na něj vidím. Tak, poprvé. To fajné. Takže, doufám, že všechny funkce mám tam, kde by měly být. Radkova kamera tu není. Mohl bys jí tam přidat. No, on se nechce. Teď, tak já tady mám pěstní souboj v plné plátové zbroji. Au. Mě bije. Radku, nedej se. On mi pěstí urazil hlavu. Tak a
Song requesty jedou potichu, to řeknu rovnou, ale nechám to takhle, jak jsou. Tadek je obrovský. Budeš v rohu. Majku, ty seš se mnou v týmu. Jak to? Ty dám dolevo, snad to nebude ničemu moc vadit, no. Hele, jsme dokonce podobně to velcí, to je dobrý zázrak. Tak, máš přes nás naše logo, to je ještě lepší. Tak a konečně do hry. Se to setupne, to. Pravidla. Výborně. Velice rychle jsme si je přečetli. Tak tady je mini hráčů, takže půjdeme sem. Vy si ubližujete, proč to děláte? Já přežívám. Já jsem si schoval chaty. Se tady vyskočím. Tak, Gamebox. Co píše? Mám sekeru. Takže to je Team Deathmatch. Nechoďte na server pro nuby, tam já ani nemůžu. Já už mám moc vysoký rank. Lašu tady porcuje někoho. Ale týpek, to není se mnou. To nehraje, safra. Bych mohl useknout hlavu, kdybych byl zmrt. Ale nazdar, už hraješ. Kdybych jsem si měl zase vzpomenout, tak se to... Hraje. Aha. Už jsem si vzpomněl, že meč je rychlejší než sekera. Ano. Čtení pravidel. Čtení pravidel, ala Eula, tyjo. Ala Eula. Musím, jo, už jsem si vzpomněl na alt, kulečko myší, a ještě jak se kopal, jo. To nějak postupně to zjistí. Tak. Hele, tu je. Radku, jsme na stejném serveru. Jo, jsme na stejném serveru. A nejsme spolu, to je hlavní. Budeme se navzájem rubat, než se najdem. Až se najdem, no. Já jsem na našem spavnu. Au. A poměrně rychle umírá. Hele, Radek. Seš tu někde? Hele, no. Mike. Ty máš vánoční čepičku stejně jako já. Já jsem minul. Minul, ano. Já bych se mu neminul, au, tyjo. Ty jsi mě trefil. Co to děláš, ty mi ubližuješ. Au. Ty blázne, ty máš sekeru. Ty jsi usek hlavu. No mám vánoční čepičku, jsem na to přišel tak. Pěkně se kutálí. Já jsem, jak jsem měl, už vím, jak jsem měl gír. Kepičky. Já se vrátím ke svému. Měníš gír. Jo, už. Longsword, vezmu si zpátky svůj longsword. Počkej, tohleto svém. Počkej, já jsem si to vždycky bral. Já budu sem tam nahlížet do chatů. Při streamování na Twitch bych se vykašlal na záznamy. Píše Fiči. Jo, jenže. Viděl jsi, jak bylo třeba úspěšné, tam ten highlight. Jo. Ano. A to prostě potom jako bez zvuku není ono. MLGX Pussy Rector has joined the game. Proč ne? Já zůstanu ty sekery, já se to potřebuji s ní naučit. Tohle to házecí. Házecí sekerky nebo štít? No, tady bude zrovna se hřipo nějaký kokot s lukem, tak si dáme tohle. Tak a mě to jede na malý FPS a já nevím proč, no tuším proč, protože můj počítač je velmi vytížen. Jeden stream. Jsem robot. Hledí hrál. A se nějak moc? Dobrý, tady se tady zekláníme, no dobře, tak jo. A zatím všichni ctí pravidla duelu. Příjemné vědět. Ano. Usekněte si navzájem nohy. Mě trefil. Hej, pojď tam. Ne. Aha. To bylo zajímavý. Jau. Je konečný souboj. Ale já jsem se trefil. Tadle. Ne! To nebylo dobrý. Co to za hru? Chivalry Medieval Warfare. Jo, počkat, já si na... Jak to, že bodl tak rychle? To s tou sekerou nejde. Rovno se to časem zlepší. Ale už se tady válí hodně vánočních... Medieval Warfare update. Tak válí se tady spousta aplikum. Vánočních čepiček, musím říct. Jo, část z nich je mých, jestli jsou modrý. Ty hajzle! Jsi mi rozsekal tělo, přiznaj se. Já mu setnul ruku. Modrý tým tady úplně vítězí. A já chci zabít Majka.
No, díky mně to není. Hele, Radek, pomoc. Wow, no, ty máš to? Co? Tohle. Ne. Podívej se na Twitch. Nedošly mi monitory, Radku, nepodívám se. Tak tohle je fakt drsný, jako. Pojď fajtit, pojď fajtit. Fajt. Jak to, že tato mi nedošáhlo? Fajt mi. Jak to, že tato mi nedošáhlo? Au. Ne. Prostě dát se koru dopředu a dozadu trvá díl než mečem. Se mi nelíbí. Já chci uříznout tu hlavu. There we go. Co to je? Rome. Sekera versus Sekera. Vítězí Sekera. Radoku se nepřipojí do bitvy někdo třetí. Au. To bylo krásný. Co? Ty to dělal tak rychle. Ale Majku. Ne, to není Maj. Werewolf. Co to je? Werewolf, Mika, co? I must find you. Jinak v pozadí mi jedou Song Requesty, ale je to tak potichu, že já to sotva slyším, takže nevím, jak je to slyšet na streamu. Ale přes tu bojovou řavu to tady asi moc slyšet není. Karane. Velká zlávě. Zkusíme tohle. Modrý byl modrý. Já jsem si mohl zapnout FPS counter, abych věděl, jak se mi to moc kouše, protože já to docela cítím, to bude tak někde kolem 30 FPS, jo. Jak jsi zapnul? Lomeno FPS, něco? Já mám tam mysle přes program osobně teda. To není ten, co chci jde hrát, kde tě mám? Chceš tu někde, spawní se mi tu někde. Já se tu biju s Realmekem. Já se mi tu biju s Realmekem, tak já si najdu někoho jinýho. Ten jeho svoj hander bolí? Ty každý má kolegu, a tady se mnou, safra. Tak, prakticky nic neslyšet. Potřebuji tak někoho... Tak já zkusím ty song requesty trošku jít na hlas. Potřebuji někoho tady najít, kde bych se mohl poprat. Oni jsou tu všichni takový moc jako... Ale zvednu je na dvojnásobek, z 6 na 12% jsou. Radko, Majku, spamuj se už. Hele, Radek. Počkej. Jak počkej, to... říkám. Pozdě. Ne. Počkej. Jde vzít do jedné rupy. Jo, jde, dobrý. No, ano, bitva popelnic, jdem. Jau. Já jsem... Asi tomu typkovi, co je pod náma, uříz nohu. Já jsem ti... Válečním... Já jsem ti válečným kladívkem roz... No, bylo zajímavý. Nazdar. Ty, on se schrýmnul, to bylo hustý. Jak to, že tam jsem nedal ten štít? Rámek zase. Ne. Počám. On ubližuje popelnicím. Ten štít nefunguje, jak myslím. To Realmek to tam pobíjí, hlava nehlava. Já se musím zvyknout, tyvo, na to, jak jsou ty útoky vedený, protože... Teď se to... To zpoždění... Jak já to vždycky hraju jenom na streamech a nikdy jindy. To je vždycky velmi zmatený. Když potom přijde na bitvu. To ušlo. Ježiš, už je tam lučišník. A je na naší straně. Ano, a váš kolega ho právě skalpoval. Už máme lučišníka. Tak, dobrý, už by to šlo jít s kladívkem. Hele, lučišník. Ty brďo, jak ty útoky kombinujou tak rychle? Au. Dostali mě. Já se propadám v žebříčku. 10 smrtí. Radku, jak se dělají ty komba? Krampus hraje, subscribe na YouTube. Já, děkujeme. Ale komba se dělají jednoduše, já ti to vysvětlím, kde seš. Já jdu k tobě. Já. Sejdeme se u mrtvoly. Ty víš, no, já jdu za tebou. Ale já když si zleva doprava, tak to jako, no. Ty, i když mám kladivo, tak to neudělám tak rychle jako oni obou ručákem. Jako myslíš takhle?
No, jako já jsem teď viděl, že normálně to mrazí zleva. To vypadá rychle, ale víš, čím to je? Protože když jakoby zaútočíš a první útok jde zprava, že jo? No. No, tak se otočíš doleva. No, protože ten úder jde na konci zbraně, takže začíná už za tebou v podstatě. No to vím, no. Proto tyhle ty údery tě můžou trefit. No jasně. No, dobrý. Takže právě první úder dáš zleva a otočíš se doleva a druhý zprava a otočíš se zase doprava, že jo? Teda... Uvidíme, no, tak pojď Radku. Pojďme, Adame, bitvu popelnic. Pojď. Au. Ne. Já už na tebe táhnul popelnici. Ale já se ti urazil jen tu čepičku, já jsem šikovný. Hej, víš co, já vytáhnu tajnou zbraň. Ne, já jsem, mě to konečně našlo trochu jít. Mi to nekáš. Ale. Ježíši Kriste. No pojď. Já mám taky kladívko. Jo, máš ale na tyčce delší. Ty jo, jak to, že tam děláš tak rychle? Ty jo, já vykryju tvůj útok a ty zaútočíš rychleji, než já provedu ten svůj? A přitom ta mechanika má být tak, že po úspěšném vykrytí útoku ty bys měl být chvilku nemožné útočit, ne? No, teoreticky. Musíme si najít nějakou oběť. Au, au. Já jsem tady, bojujte někdo se mnou. Ty rychlej. Au. Mě se zasekl kladívko o strom. Tak pojď. Ježíš, čet je plnej dlouhých textů. Máme tady kouká do země. Jak to, že obou ručákem oni útočí rychlejším kladivem? Já to furt nechápu, vidíte tam i ten skýt uvedený. Štít? Jako ze štítem to je pomalejší, jo. Se mi nezdá, to jsem nikdy neslyšel, by tak mělo být. Hra nazdá. Ahoj. Ne, kdo nechce bojovat. Ta prostě ježíš, neumím. V Moskvě už mají 2017. A jo. No ale co víc, v Japonsku už stávají ve 2017. Tam už makaj. Ty vole, jsem tak rychle nakrát po sebe vykryl. Dobrý, to jsem stihnul tak nějak. Zvedni hudbu, ale Majkovi to neříkej. Ono některý ty songy jsou fakt potichu. Tenhle je třeba... Ale ne, bro. Alone. Co řeš mi tady, tyjo? Já jsem to zvládl. Nevím sice, jak to zvládl. Ty jsi zabil tady... Werewolfa. Já se tu jdu někam schovat. Hele, vyhráli jsme. Ne. Tak už se schovávat nebudu. Na ně! Tak koukám, že jsou skoro mrtví. O, já jsem dostal XPčka. Já jednoho dne možná dosáhnu. What the fuck? Co to je za server? Já jsem udělal asi 6 ranků. Na Majka! Nic nebude. Tady koukám do statistiky, protože jsem dostal tolik úrovní, pro boha. Dostal víc úrovní, než za celou dobu, co to hraju na streamech, tyjo. Tak kam? Já jdu červeným vždycky. Já jsem se mohl podívat na ty FPSka, protože ty jsou fakt bídná. Tam byl nějaký komand. Já si zapnu Dextory. Máš 6 stránků, to je jenom bug. Prej. Jo, tak asi jo. OK. Dobře. Dobrý, takže je to jedno, kam se přidám. Tak zase půjdeme k modrej, ať se nám to neplete. Tak u kladívka zůstanu. Oha! Už jsem na to přišel, mám 24 FP. Ne, dobrý. Je to vidět na streamu? Není to vidět na streamu. Je. No to nevadí. No. Já jsou tu nějaký, jo, jsou tu hot elementy. Sakra, já mám kameru přes životy, teď mi to došlo. Vítkej, kam já dám kameru.
Že bychom se Radku přitulili, ne, to radši ne. Tam je nahoře napsaný, kdo koho zabil. Já myslím, životy jsou důležitá věc. Otázkou je. Jo, já nevím, kam to dát. Jak se Radku přitulíme, no. Jak vidět, že Radek je trochu... Někteří lidi tady duelujou, někteří na to dlabou. No tak se připojili už jako random, že jo, lidi na ten server. No. Jakmile na serveru je většinou kolem 6-8 lidí, tak už se tam začíná připojovat random lidi. Tak. Zachránil jsem důležitou věc. Ne, teďka jsem se větší než Radek, tak zase nechci, to by myslím se připojil důle. Nechci mít pěkně zarovnaný, všechno, dokonale. Ne, málo. Fuck. No, Radek bude o pixel větší, už mi to je jedno. To už se těším, až tohle zase někdo vytrhne z kontextu. Tak. 37 FPS. Hele, týpek s kladivem. Má ho velký. Haro. Radku, po novém roce bude nové značení paliv na čerpacích stanicích. To už jsem někde četl komentář. Aha, tak já jdu pryč, mě se to tady nelíbí. Ano, nové značení. Já jsem si na to vždycky dával extra pozor a teď si budu dávat ještě extra pozor. Radku, vpravo, ano, to jsem já, pojď mi zarazit tuhle tu věc do hlavy. Přesně to chcu. Okej, okay. A mám ještě tohle. Ne, no počkej, Radek, po mě ten kolega na druhé straně, já chci Radka, nechte mi Radka, můj Radek. Tak, pojď sem. Ne. Ale, dobře no. Tak já jdu tady s Cruelem, no, nech mi. Jo, Revolution, Russian Chant Alexander Pistoleyov. A bitva popelnic pokračuje. Ne, najdou tam štít, prostě nedá. A potom mě zabil mě on, teď už promách. A mám lagy. Asi. Nebo nevím, co se stalo. A přiběhli jsme 4 a začali jsme tě porcovat. Proč mě to nepřekvapuje. Ty jo, ale jako na tohle framerate to hraje blbě, já si to budu muset snížit nějak. Protože mě teďka přes grafickou kartu se streamuje stream. Zároveň se mi přes ní rendruje ještě záznam. A potom ještě přes ní má jet hra a ona už se to nějak nezvládá. Tak toho brutálně zabiju. Máte lučišníka. Radek, pojď sem. Pojď mi. Ne. To nebude honorable. Jenom sekerka. No právě. Že ty to s ní umíš. No, víš o tom mluvím. Au. Já jsem tě propích zase, co je zajímavý, tebe vždycky nepropíchnout, si musím babatovat. No protože já se nebráním většinou. Já se v ten kritický moment vždycky přestanu bránit. Jak to, že mě bodl přes ten štít ty palicí? To je skill. Tady se nějak se běhli. Ale tahle hudba si zrovna myslím, že je hlasitější než ta hra zrovna. Majku, kdy bude nová série z Total Waru, na to už jsem dneska odpovídal. Stačí poslouchat. Pořád. Nová série z Total Waru bude, až bude čas jí točit. Tady... Max Sil píše, že si myslí, že já jsem větší o víc pixelů než ty. Určitě, pokud se to někdo dá full screen, já to tady mám malinký, víte? Mně to připadá malinčí. Mně to možná na monitoru bude pixel, kde kdo? Tady vlastně Timo, tady je objektiv, ne? Ne. To je jenom jako tak. Kulisa tady, jo. No to je mapa i na objektiv, ale teď se hraje Team Deathmatch, jo, tohle je server na TDM-ko. Jo. Radek, pojď sem. To teď je hudba na hlas, hra na hlas, ale vy potichu. No, Radku, moc si s tím hraješ. No já si s tím nehraju, že jo, oni tam pustí song, který je úplně přebustěný. No právě, no proto to musí být normalizovaný, tak pěťky se stáhne. Já ho skipnu prostě. Aha, tady jde úplně vypnout, jo, lol. Píče, cože, jak třeba pro to je vidět, to je blbost, to se nemělo být. Cože? Ne. Ocean Blur, ne, aha, mi se vyresetovalo moje nastavení grafiky, já už chápu, proč se mi to tak kouše.
A... Dobrý. Dobrý. Tohle jak se mohl mít zapnutý, co šity. Zkusíme to, možná se to... Můžem dokonce tohle, podle mě. Ha! Myslím, že lidé poznají... Poznají rozdíl? Hele! Z 30 FPS jsem šel na 60, jo, a potom jsem se otočil a tam mlha a opět mi to droplo na 30. Jsem se otočil. No dobrý, ale tak jinak bych teďka měl ještě méně. Sakra, kdo tady udělal tu mlhu, přiznejte se. Já bych řekl, že vývojáři. Ty vole, Werewolfu se taky naučil ty, ty útoky kombinovat. Nevím, jak to dělá. Já jsem na to furt ještě nepřišel, ne. Prostě zaútočí, já nemůžu se kryt, nevím proč, přitom ostatní to dělaj. Budu si stěžovat, mě to najde. Ježišmarja. No už tam jsou lidi, co dlabou na dueli, no. Tak tam jen cvičit. Především z Ruska. No, tak bývá, no. Ale ne každý jméno, no napsaný azbukou, nutně je Rus, pozor. Ale pan klas tak kladívem. Jestli jsou na Ukrajině, tak to jsou... Soon to be Russians. Troška černého humoru na začátek roku. No. To teda. Ještě bude příležitost. Co se vlastně řvalo? Aha. To se popé. Pé. To se emoutuje. Cčkem. Cčkem? Jo. Běžíš, tak zmačí Cčkem. Jo, zaběhu, zaběhu. Trocha. Hele, Werewolfa. Pašu. Dobrý, zvítězil jsem. Vítězství je mé a teď musím někam zdrhnout a lízat si rány. Co blbneš, my se spolu ty kreténe, nebudu duelovat, tohle to je tým. Kdo neví, jaký je straně nebo co. Ale, God. V Shivalry jsem ještě Gota nepotkal. Ale Radek. A ty tam máš jinýho. Teď duelu. Já to vidím. Ty brďo, zase. Oni udělají tím kladivem takový ten spodní útok. No. Ten je strašně blbě vidět. No, ono jednak vůbec není vidět, že ho provádějí. A potom jeho dá vždycky skrze štídu. No protože on je vedený jakoby bokem. Trochu. Ohohoho. Majku, seš tu? Fajtím, vypadá to tak všelijak, brzo umřu. Došla mi stamina! Ne, ten Werewolf to není můj bratr, to je jiný Werewolf. Ne. Jsem zraněn příliš. Ale s tímhle framerateem aspoň už vidím, co se děje. Uj. Můžu to trošku kontrolovat, no když zase jsem na 30. Já si prostě někdy v únoru koupím tu GTX 1080 Ti. A budu zase několik let vysmátej. Už to mám plný zuby. A nebo? Ne, Mike nepoužívá ten Windows 10 notebook. Teď na stream jako no to ne. Kýbl na hlavě byl ve středověku asi celkem dobrý brnění. No, řekněme, že byl lepší než nemít na té hlavě nic, no. Teda pokud člověk s tím kýblem měl dobrý rozhled, to se jako pozor, ono... Skrze těch spoustu helmic bylo tak špatně vidět, že... Takový správný kýbl najít, to bylo umění skoro. Gote! Hajzle. Dá se víc, tak je těžký najít někoho na duel, tě. Jo, akorát, že tady všichni na to dlabou a... Ale tady. U řece jsem našel. Ty jsi mě dohnal. A zabil. Ale pěkně mě uklidil pod vodu. Tak. Co pak se děje v chatu? No tak. Nic velkýho. Má někdo hru Wargame Redrakon, že bychom dali? Je, já bych dal Wargame, ale Radek by nechtěl. Já nedal. Radek proti té hře něco má. Stále jsem nepřišel přesně co. Je to hold o pocitech, ale Radek, ne, to jsi ty. Je to velice podobný. Au. Je totální masakr, to mě zajímá, jdu pryč. Jota. Stane. Power Wolf, Amen and Attack, jo, to je song. Napalm.
Co to bude? Zase. Jo, ten exploitní, jasně. Teď bylo vidět z toho pohybu. Ne, nepochopím. Jak vedou tak rychle jeden útok za druhým, tyjo. Když já to vykryju a než se napřáhnu... To je pohybem toho charakteru. No. To je jenom pohybem toho charakteru. Ale jasně, ale stejně, tak oni zaútočí, já dám nahoru štít. V tu chvíli, co já odrážím ten útok, tak oni se už napřáhou na další. Jako, jak je to možný? A zdar vidle. Jdeme fightit s vidlema. Pojď sem vidle, pojď sem. Tak. Tak. Ale dotknul se mě. Jsem měl málo životů, chudák. Dama. No i když. Au. Bývaly doby, kdy jsme se kláněli. A potom přišli vidle. A vy a to tu píše. Četu. Pa. Já nemám tvůj chat, já nevím, co píše. Ne, ve hře v chatu. Ve hře v chatu. A tam je chat! Aha, já mám pod tím, no, to pořádně nevidím. Je tu lukostřelec na naší straně, zapte ho někdo, za to, že používá nešestnou zbraň. Myslím si, že mám pěstí. Vítězství! He took my kill! Oh. Dobrý. To to nedokončil. Tak jo no, tak kolik máme? 22-27, ok. Ještě si dáme jeden match, ne? Jo, můžem. Pak se přesuneme na další hru seznamu. Já budu věrný modrým. Kdybych si vzal jinou klásu. Ne, to bych trpěl ještě víc, jak se znám. Ale mohli bychom přejít na něco jiného, třeba něco oboručního skutečně. Je ta palička není špatná, ale dřív mi to šlo líp, já už si pamatuju, že jsem se do toho docela dostával. Jo no. Ale jako potom jsem to zase dlouho nehrál, zase jsem zapomněl všechny ty tričky. Asi vezmu si kérečku, ježišmarja. Tohle. Tady mlátím mezi sebou. Tohle byl, vlastně ten štím. Vezmu tohle. Press team to kill six. Mám když to není časný, ne? Ne. Dobre. Je, tady jsou FPSka. Je. Hop. Tap. To už je dost lidí, no. 2, 3. Tři lidi na každý straně. Hra, Hradek, já tě vidím. Tá. Takže horem. Ježišmarja. Ne. Já se ani nenapřáhnu. No, už jsem se napřáhl. Cože? Já nevím. Jak by prošel tím krytem? Hle, já nevím, jak je ta sikera. Au. Se radši sikám mezi sebou. Ne, ta sikera je blbá. Tam má špatný ten. Jak se tomu jmenuje? Hitbox. Já no. Radku, tak kdy nám konečně doběješ nějaká území s přístupem k moři? Až za doby krále Karla. A, Zdar. Mike. Zdar. Máme stejnou zbraň. No to není fér. Jak to, že jsem tě trefil? Jak to, že ty jsi tě trefil, že jsem si dával kryt už? Jak to, že jsem pozdě. A brzo. Co? Já tohle jsem nechápal, já jsem nechápal... Ne. Tak to byl dobrý okamžik. Teď jsem tě trefoval, když jsem si myslel, že tě trefit není možný. Jinými slovy jsem viděl, že se kryješ. No, ono je to fakt divný, no. Ty hitboxy jsou úplně... Já kdybych možná nechodil na ten šerm.
historický, tak bych možná tuhle tu hru chápal víc, než ji chápu to, takhle. Protože ty hitboxy jsou fakt úplně... No hlavně vykrývání mečem, ty vole vidlí, to je nejlepší. Tak to je. Kralmek, je, tebe jsem už dlouho neviděl, no výborně. No a už je to tady. No. Jsem viděl na dva modrý. Ha, ani mě zachrání kolegové, já se vylezi tím vyléčím, ha. Je to trošku srabácký, ale dobře, ale tady jdu, tak. O to se postaraj. Tak. Jako já bych to Chivalry fakt jako hrát. Ty brďo, hrál, ale prostě mě na něm štvou tyhle ty obvious chyby. Který prostě oni asi i vývojáři neberou jako chyby, ale jako, jako mechaniky hry. A přitom jako možná, no. Bylo by to tak super, kdyby to trošku fungovalo. V YouTube chatu se baví o parlamentu. Dobrý den. Pohodě, běžte na mě dva. Jsi ho zabil, otoč se. Hele, otočím, otoč se. Já jsem ti říkal, otoč se. Já si myslím, že se schovám za roh. No na suči, že mě bude zabíjet, on to určitě. Já mu to nedovolím. Já jablíčka. Člověk tady chce duelovat, jo, a přijdou dva kreténi. No ale tak to jsme měli na duel server, že jo, to se vždycky stane. No tak duel server, pak dueluješ jenom s vybranýma lidma, že jo, no, ne náhodně. Protože je to dobrý, to je na to špatný, jo, tak si chvilku počkáš na duel, no. Když by tam bylo tolik lidí jako je teďka, tak už by to bylo docela jako smooth, myslím. Ježišmarja. Naskočil někdo s pěstičkama, ty. No to teda. No. To se běhou dva s jedním. To není fér. Majku, ty jsi šel ve dvou na jednoho. Protože ten šel na nás, jako co, ty ve? Je to válka! Nechytíme. A tak. Sorry, co děláš? Sekám ti hlavu. Proč? Tak. Protože tam byl dáv. Jsem ho chtěl rozehnat. Do kolika budete Radko a Majku vzhůru? No stream je minimálně do půl jedné. Pak se uvidí, no. Takže ještě minimálně dvě hodiny a... Takže už měl pomalu začít chlastat, co? No. Já jsem nestihl dopít ani ten energiťák, jo, moc málo piju. Ještě dvě hodiny a chill out time. Minimálně za tak dlouho budem spát. No ty jo. Ne. The fuck? Jeden na týpek na mě skočí s pěstma, jakmile se ohne, jak mě dostanu mečem. No. Tak. A my máme dva lučišníky už, ale to jako... Já vím, my máme asi kušníka. Koukám, že mu někdo docela jasně vysvětluje, že tu kůž tady nechcem. Ano. Jenže jako ten náš lučišník, já jsem ho viděl. On na ně nabíhal s kopím. A ten jenom vytáhl díku a dvě rychlý bodnutí a kopí bylo mrtvý. Jo no. Což jako prostě... Tak, my jsme se potkali, nazdar. I. No. No teda. To jsi nečekal, co? Jak jsi ten útok udělal tak rychle? Jako, já to... Ne. To nepoberu. Teď jsem tě trefil, jo? No. Jak to? Takže jsem tě kopal. Asi se nebránil. Tak ta animace prostě nesedí, no. Já jsem tě neviděl už v tom kopnutí, já jsem tě viděl, že ještě jsi skryl a ještě jsi ten meč ani nezačal dávat dolů, jakoby. Ne, potom se prostě napřáhneš stejně rychleji, tyve. Když mě někdo trefí, tak přece chvíli nemůžeš útočit, nemůžeš dělat protiútok, když tě zasáhli. No můžeš, no. Ale... No dobře, tak můžeš, já nevím, jako dobrý, jo. To je právě to, že to není... Jako reálný, no. Ale ne, ale tak je to přece nejde. Já když zmáčknu to tlačítko, když mě někdo trefil, tak chvilku nic nedělám. Je tam prostě timeout chvilkovej, že jo? No, já nevím.
Zase. Trefím, okamžitě jde do protiútoku. No, dobrý, vole. Já bych prostě tu hru tak rád objevil, to její tajemství. Já prostě... Co to za hudbu Song Requesty? Já ze jeho hraní prostě nevím, co dělám špatně. Co to tam? Ta týpka to má dobrý. Lasu se ke mně snaží prosekat přes dva kolegy a daří se mu to. Což je na to velmi děsivé. Je to prostě, jak se ty zbraně při tom útoku nezastaví o ty objekty, ale prostě pokračují v celém tom směru, to je tak... Je to dead boy? Já vás tady posekám všechny, mě to nezajímá. Zase, udělá přes hlavu rychlej útok, než já bodnutím. A teď jsem se než, teď mě šlo kryt. Mě to baví s tím lukem. Piu. A mě, že má příští. Pírsrak to tam šel rozmátit kladivem. Tak jistota. Ano. Radku, musíme se spotkat nějaký boční uličce, aby jsi mě masakroval, já nevěděl jak. Ale se jako těžce. Pojď můžeš jít do spánu úplně vlevo? Pod most. A to už někdo je sakra, ten někdo obsadil. Říkám, úplně doleva běž, co nejvíc můžeš. Z tvýho nebo z mýho pohledu? Z tvýho. Tam většinou někdo je. Musíme to. Tady jsem. Ah, jsem ještě. A vidíš, potkali jsme se tam, kde jsem chtěl. No. A máš tu kamaráda. Celé jistě nebude náš boj ničím narušovat. Ne. Zase. Už máš 4 kamarády, hele, počkej. Ne, tak mi utíká. Já umřu asi dřív než ty, bych řík. Wow, ty jsi to že fotil. Ne. Ty jsi What the f... Če no? Če od... Jeden z těch to byl za tebou. On tě odpím, já vím no, tam byl typek kretén, no. Tak Lasu, zap ho Lasu. Lasu, nebo jakkoli. Zap toho týpka. V Song Requestech jede nějaký Slavik, tyjo, dubstep. Výborně Lasu, tak. Každý zap toho a potom můžeme mezi sebou. O. Tak nic. Žeky. Kulaci tam jsou už. Hajku. Radku. Nazdar. A teď jsem už to čekal, že utočí dvakrát po sobě. Ale no, tak. Na to měl být duel server, no, já jsem to nevybíral. Tak, můžeme to dokončit? Můžeme to zkusit, no. Tak to, že mi nešlo kryti! Já mám životu, no. Já jsem měl fakt jako... Kopnul bys do mě a byl bych mrtvej. Je to jasný, hele Lasu. Ježíš, do hast Star Wars parody. Short. No jo, tohle nejde vykryt ze zhora. Výborně, už jsem to zjistil. Kamže ty útoky ze zhora... Ah! On mě ukopnul. Ty útoky ze zhora tím oboručákem jsou taky tyhle divný. Zrovna když člověk drží ten oboručák takhle, aby ten útok ze zhora vykryl, tak to nefunguje. Ne. Ty hitboxy jsou tak divný, to by člověk potřeboval vidět tu geometrii těch objektů a těch hitboxů, aby pochopil, jak ta hra funguje. Z toho samotného hraní to vždycky zjistit, to je hrozný. Dobrý. Konec nebo ještě jednu? Já si myslím, že to stačilo. Hard boss. Dost. Takže přepneme se zase sem. Funguje to. Tak. Zpátky do talk show. Tak. Hej. Já si budu muset jít odskočit, protože pil jsem už dostatečně. Jo, ale já asi taky. Tak vás na chvilku opustíme. Ježišmarja, to snad ne. Duel of Fates. Ježíš, zrovna teď tam hraje tohle. Počkat, já to pauznu. A Duel of Fates si tam necháme na nějaký další gameplay.
Teď zatím z mýho pohledu já ukončím stream a vrátíme se na mým streamu konkrétně, až budem zase něco hrát. Takže zatím zdar, Song Requesty zůstávají ve frontě, budem pokračovat, jakmile se začne něco hrát. Takže jo. Můj stream zatím končí. Nazdar. Hej. A mně se líbí, že můj stream stále jede na krásný bitrate. Dejte ještě teďka diváci vědět, tak vám to jede. Já si myslím, že to musí jet úplně nádherně. I docela tom, ta kvalita musí být dost dobrá, řekl bych. Jinak můžete stále hlasovat, nezapomeňte, máte to i v popisku streamu, co se bude hrát dál případně. Já bych se mohl podívat na výsledky, když už jsme u toho. No furt první je Arma, ale když už jsme něco skočili, tak další je OpenTTR. OpenTTR? Tak jo, tam trošičku něco klidnějšího. Proč něco, ne? Co ještě nebylo. Něco, co ještě nebylo. Ano. Takže Chivalry, proto už nehlasujte, to už bylo, to znova nebude. OpenTTR, tak krátko, jestli proti tomu nic nedáš, tak nemáš. No jako proti to... tomu ani nic nedám, hele, jako. Tak si můžeme rozehrát nějakou tu hru, no, a to nám asi vydrží až do té půlnoci, tak typuju. Ale ještě předtím teda dáme chvilku tu talkshow, já vám řeknu jednu story a vlítneme na to. Nicméně teďka teda na chvíličku odběhnem, protože teda je potřeba se vyvenčit, jak se říká. Takže zatím teda zdar. A děkujeme za follow. Ně. Tak jsem normálně zjistil, že v Praze to všude bouchá. Jsem se chvíli podíval z okna a tam se dějou věci. Akorát, že si tady nemůžu pořádně vyvětrat, protože jaksi by to moc bylo rušivé, ty exkluzi. Tak jo, co v chatu? Prosím, pokračujte v tomhle. Tak Chivalry, bylo dost. Já jsem si pořád jenom se stěžoval. Že já nejsem rád, když hry nechápu, víte, to je nejhorší. Radek se vrátil. Vrátil jsem se. Radek se vrátil. Tak. Radek se vrátil. A cestou jsem ztratil čepičku. O, odešej. Takže jo, takže nebudeme se asi ničím zdržovat a přejdeme ke stories ještě, které jsem neřekl. Mm-hmm. Takže zatím jsem jenom řešil ty Windows 10 ještě, že u nich se rozbil ten řadič USBček u notebooku. Rozebírali jsme tam ten komentář a říkal jsem tady krátký příběžíček. Šmar Radku. Radku, co jsi to udělal? Co? Ne, ty jsi to neudělal, to mi udělal počítač. Lol. Normálně mi se najednou minimalizovalo okno Skypeu a nahradilo se jiným. Tyhle to nechám, to je jedno. A mluvil jsem o kocourovi, který se lekl tady našeho milého subscribe gifu. Ale teďka přejdeme k hlavnímu mému teda vánočnímu story. A tím je otevírání dveří. Takže, jak už jsem říkal, já jsem byl v Ostravě za rodinou. Bydl jsem tam u dědy jako obvykle, prožili jsme tam Vánoce. Protože babička mi už umřela, takže manželka mýho dědy. Tak za ním jezdíme na Vánoce vždycky, aby tam nebyl sám. No, prostě byl jsem tam, pomáhal jsem mu se s počítačem, tam vzniklo i právě to video o těch Windows 10, tam ty problémy, že jo, protože jsme tam svezli nějaký počítači, chtěli jsme tam pouštět spoustu věcí a nějakou dobu to kvůli aktualizaci Windowsu nešlo. Ale potom se stala taková pěkná věc. V pokoji, ve kterém jsem spal, ve kterém jsem měl veškeré věci, tak jsem do něj chtěl 25.12. teďka večer jít. Chtěl jsem tam jít pro šroubovák, abych dědovi spravil brýle, protože měl povolené ubroučky a on neměl žádný malý šroubováček na to dostatečně. A já jako vybavený IT technik u sebe mám sadu šroubováčků, kterou mám stále sebou. Jejich malých, nenápadných, ale mám je, tak jsem mu to chtěl jít. Utáhnout, tak jsem si pro ten šroubováček šel a teďka beru za dveře. Nešlo otevřít. Byli úplně zaražený. Beru za kliku, nic se neděje, nejdou otevřít. A jde o to, že do té místnosti nebyl vstup od nikud jinud, kromě balkónu naštěstí. A já jsem prozíravě 2 hodiny předtím, kdy jsem v té místnosti naposledy byl, otevřel balkónové dveře, aby se tam větralo. Což nás trošku zachránil. Ale teďka o co jde? Prostě bereme za kliku, dveře se ani nehnou. Prostě ani se nehnuli. No a tak jsme zjistili, že prostě ten mechanismus toho zámku se rozbil. Jednodušeně řečeno. A my jsme nevěděli jak, protože ty dveře, jakoby ta krycí část, která překrývá, že jo, ty, jak to říct,
ten rám těch dveří byla z druhé strany. Takže my jsme byli na té straně, kde prostě vůbec nebyl vidět ten zámek. Takže my jsme prostě nevěděli, v jakém je to stavu, byla tam jenom minimální mezera, nešlo tam vidět a dveře nešly otevřít. No. Takže co s tím? A já jsem tam měl i postel, spal jsem tam. Měl jsem tam veškeré věci, ke kterým jsem se nemohl dostat, mobil a tak. Takže teďka jsme samozřejmě se začali s dědou v těch dveřích hrabat, jak tak říkajíc. A snažili jsme se prostě dostat k tomu mechanismu, aby jsme je otevřeli. No. Takže jsme to tam odšroubovali, všechno, vyndali i kliku a zjistili jsme, že prostě celý ten systém zámku je vevnitř a dá se zase z logiky věci vyndat, jenom se ty dveře otevřou z boku. Prostě nedalo se tam přes tu kliku nějak dostat a viděli jsme tam velký kulový. Tak jsme do těch dveří různě bouchali, klepali, všechno možný, nic. No tak teďka, že jo, zavolat zámečníka. Tak děda šel hledat na internet číslo na zámečníka. Já mu říkám, dědo, je 25.12. v tu chvíli už 7:30 večer. Sice oni na tom internetu někteří mají napsaný, že jsou non-stop, ale teď se asi na tebe všichni vykašlou. No, moje jako tušení bylo správné, protože jedno non-stop číslo na týpka, co otvírá dveře, bylo vypnutý a další tři tam se nedalo jako dovolat, bylo to ticho, jen to zvonilo, že jo. Nečekáně velice. No. A teďka já už jsem si začal říkat, dobře, takže ne, že se nedostanu ke své knize, ne, že se nedostanu do postele, teďka jsem si říkal, dobrý, tak budu spát na zemi, to bude výborný, ale jako měl jsem tam i noťas, měl jsem tam externí disk a měl jsem tam pár dalších důležitých věcí. Já jsem si říkal, sakra, já tam chci, já prostě nechci strávit tady zbytek Vánoc, nebo kdo ví jak dlouho, když se k těm věcem nedostanu, když jsem tam měl prádlo, jako prostě v místnost, že, kde jsem byl ubytovaný, že všechno. No. Mezitím děda, inženýr v Ostravě, pracoval v hutích, takže jako technicky znalý člověk, že jo, zavolal další svého kolegu tam a snažili se společně ty dveře otevřít. A teďka jo, teďka si prostě představte ty dva pány, že jo, zkušený, že jo, jeden dělník, jeden inženýr, společně pracovali mnoho let, jak tam prostě u těch dveřích stojí a snaží se to různýma způsobama otevřít a tak. No, tak jako, mě už po chvilce došly nervy, jakože že to nejde, jak mi napadlo, OK, tak zkusíme to otevřít ty dveře z druhé strany. Tak jsem řekl dědovi, že si prostě zajdu pro žebřík, přes něj přerezu na balkonek, co tam je, a přes ty dveře se nějak dostanu dovnitř toho parapetu a prostě vlezu tam a zkusíme teda z druhé strany, jestli to nějak nepůjde otevřít. Protože prostě představa ta, že by jsem se tam nedostal, anebo bych musel jít chodit spát po žebříku venkem, což byla docela zima, tak se mi prostě nelíbilo, jak jsem ty dveře chtěl otevřít. No tak jsem tam se dostal, vlezel jsem tam, dostal jsem se i ke svým šroubováčkům, ke všemu. A z druhé strany to vypadalo stejně bledě jako z tamtý. Prostě ty dveře se ani nehnuly, byly zaseknutý a prostě zjevně ten mechanismus té kliky, který jakoby ten zobáček vytahává, tam nebyl problém se zámkem, ten dolní fungoval dobře, že jo, na zámek, ale ten horní, nemají ta západka, nefungovala. Vůbec na tu kliku nereagovala, protože tam nebyl protitlak, že jo. No. A teďka to přišlo. Já jsem tak stál za těma dveřma. Děda mi potom ještě podal plíšek, který jsem tam zkusil kladivem moje zabít mezi ten zámek a tu kliku, že jo, tam do té mezírky, jestli to třeba nepovolí, že jo, ta západka, jak to tam bylo tvarovaný. No prostě nešlo to. No a teďka já už jsem prostě z té druhé strany začal poslouchat takový to, no, takže to je v hajzlu, to se neotevře, to bude muset někdo přijít s rozbrušovačkou, tady to vyříznout, tady tohle to celý dát dopryč a potom ten zámek povolí, že jo. No a já jsem prostě, jako byl tam v takový ty pozici, jakože jsem měl takovou tu autoritu ke starším, tak ke dědovi, že jo, který že se svým životě takovýchhle podobných mechanických problémů asi přece jenom řešil o dost víc než já. No a potom jeho další kolega, který taky jako v tomhle se nějak jako pohyboval, že jo, v těch mechanických věcech taky po většinu života. No a prostě, ne, nepůjde to, to se prostě celý bude muset vylomit, že jo. No a tak taky, že jo, to tam všichni taky ví, že já prostě dělám s počítačem a jsem spíš na takovou tu jemnou mechaniku, jako je ten IT guy, že jo. No a v tu chvíli jsem si říkal, dobrý, takže jako asi budu chodit spát a v případě noci na záchod přes žebřík venkem, tak jsem si řekl, to ne. A v tu chvíli jsem si vzpomněl na svého druhého dědečka, bohužel už zesnulého. A my jsme právě období Vánoc, že jo, tak jsme taky vzpomínali u přípitku a podobně na členy rodiny, kteří už nemůžou být s námi.
A právě jsem vzpomínal taky na svého druhého dědu, který mi umřel, když jsem byl hodně mladý, moc vzpomínek na něj nemám, ale pamatoval jsem si jedno jeho životní heslo, které se mi už několikrát v životě hodilo a potom se mi hodilo i při tom otvírání těch dveří. A heslo mého dědečka druhého bylo: když něco nejde udělat silou, použij ještě větší sílu. No a při té myšlence ten dědův kolega, co to tam se mu snažil pomoct otevřít, čeliak už odešel, děda už prostě na druhé straně těch dveří, že jo, říkal: tak Michale, vrať se, to prostě neotevřem. Tak já jsem si řekl, toto ne. Tak jsem prostě k těm dveřím přišel a úplně na férovku plnou silou jsem do nich kopnul. Ty dveře celý poskočily. Jinak už jsme přemýšleli i, že bychom je právě z druhé strany, kde byly ty panty, na té straně, kde jsem byl právě já, že bychom je vyzvedli z pantů, ale to nešlo, protože oni byli prostě v tom rámu, takže prostě to by nešlo stejně. No tak jsem na nich kopnul. Dveře povolily, trošku. Najednou s nima ušlo lomcovat, vznikla tam několika, no, tak centimetr a půl velká mezera mezi těma dveřma a tím rámem. A najednou s nima už o ten centimetr a půl šlo lomcovat sem tam. A najednou já jsem uviděl, že celá ta západka vypadla z toho mechanismu těch dveří. A vlastně šprajcla se mezi tím mechanismem a mezi tím místem, kam zajíždí, že do toho rámu. A tak prostě dobrý. A teďka děda zase: je dobrý, tak teďka možná už to tam otevřem a už tam zase připravil nějaký ty svoje klíčky a je Michale, já ti se podám ten plíšek a zkusíš to tam zabít. A já jenom na dědu: podej mi páčidlo. Tak děda řekl: OK, tak zkus to vypáčit, trále, aby si nezničil ty dveře, že jo. A teďka děda byl skoro už teda nadšenej, že se to možná povede otevřít, tak já jsem čekal, že mi donese nějaký normální malý páčidlo, no tak jsem zapomněl na dědu, jak je vybavený. Tak děda přišel k tomu balkónu, já jsem přišel k tomu zase žebříku a děda mi podal páčidlo. A to bylo takový to pravý, já nevím, jak to říct jinak, poctivý sovětský páčidlo. Mělo několik kilo, bylo dlouhý, bylo jednak zahnutý o 90 stupňů a potom ještě o 30, že jo, z každý strany jedno. To je takový obrovský to páčidlo, dvoumetrový, jo. Tím by se prostě vypáčili klidně prostě vrata stodoly, jo, kdyby člověk tak chtěl. Takhle to masivní páčidlo se dostal do ruky, říkal: dobrý. Tak děda se mezi tím začal, že jo, vracet zpátky kolem celého baráku dovnitř těm dveřím z druhé strany. No já jsem k těm dveřím přišel, se to tam opřela, křup. No celý jsem ten zámek tam vylomil s tou západkou a dveře se otevřely. A nejvtipnější na tom bylo, že děda přesně v tu chvíli, kdy ty dveře povolili a já otevřeli se a já jsem tam prostě stál s tím páčidlem, takový ty poloze, takový to ještě zapřenej vozem, tak bylo no, úplně extrémně šťastné, že se mi to povedlo a dokonce jsem to tam ani úplně nerozbil, jen ta západka se vylomila, trošičku jsem tam odřel stěnu, ale jinak ty dveře jsem celý zachránil, že se nemuselo tam nic rozbrušovačkou, kotoučem dělat, jo, nějaký velký zásahy do toho celého rámu, tak... Děda měl radost, že jeho vnuk, byť jako je spíš na tu jemnou mechaniku a IT věci, si dokáže takhle poradit se dveřma. A mě to fakt přišlo strašně vtipný, obzvlášť, když se tam prostě děda předtím asi hodinu prostě zradil s tím svým kolegou, jak to udělat a nepřišli na to. No a já jsem prostě potom k tomu přišel, kopsem do toho a víceméně bylo po problému, jo, takže... Takové vánoční story, takže to bylo pěkný, takže nakonec jsme se do pokoje dostali, jediný problém potom byl, že ty dveře nešly zavírat jinak než teda přes zámek, že jo, ale dobrý, tak dveře se otevřely a já jsem v tu chvíli opravdu, to trvalo nějaký 2 hodiny, že jo, kdy já jsem si prostě říkal, tak konečně 25. budu mít klidný večer, něco si zahraju na notebooku, odpovím na pár komentářů, přečtu si tu knížku, no tak místo toho se zase dělo tohle, že jo, a... Okamžiku, kdy já jsem ty dveře otevřel, tak já jsem byl vyslovně spokojený a lituju, že by tam nikdo nevyfotil, jak tam stojím s tím páčidlem, jo. Takže to byla fakt sranda. Tak, ale potom, vánoční story číslo 2, bylo, když jsem se vracel zpátky. To už jsem Radkovi částečně říkal. Když jsem se vlakem z Ostravy vracel, tak vedle mě seděl takový velice zvláštní člověk. Určitě už jste v životě taky někoho takového potkali, ale pro mě to byl opravdu extrémní příklad člověka, který byl hodně zpomalený. Ten člověk, pán, mohlo mu být tak něco mezi 40 a 50, už když jsem si sedl toho vlaku, přisedl jsem si, pozdravil jsem ho, tak chvíli nereagoval, tak jsem si říkal, že na mě asi prdí, a on si četl nějakou knížku, vypadalo to jako nějaká... lékařská odborná publikace. Ten člověk vůbec vypadal jako nějaký takovej ten
ukázkovej příklad nějakého vysokoškolského profesora, jo. A on si četl tu knížku, já jsem ho pozdravil, začal jsem si tam dávat věci, sedl jsem si. A on asi po 10 sekundách, co jsem ho pozdravil, na mě pomalu otočil takhle hlavu a řekl, dobrý den. A zase se otočil pomalu zpátky k té knize a začal jí číst dál, jo. A si říkám, dobrý, no, tak pohoda. Tak jedeme. Já jsem regiojetem, takže tam normálně chodili, že jo, ty stevardky, stevardi, roznášeli pití, ptali se, jestli někdo se tam nechce koupit, taková ta klasika teďka v těch vlacích. Z té Ostravy do Prahy a dál, že jo. A teď to začalo, jo. Přišla ta stevardka poprvý, tak. Chcete někdo noviny? Takže, že jo, se podívala tam, že jo, to byly ty 4 sedačky proti sobě, nikdo nic nechtěl, já taky ne. Pán vůbec nereagoval. Teďka ona odešla a to nebyly kupé, to byl ten otevřený vagón, nutno říct, jo? Takže odešla o ty 4 sedačky jakoby dál. A asi to trvalo tak 10 vteřin zase, jo. A najednou ten pán se nám otočil, tak doleva. A paní, já ty noviny chci zase, jo, tak trošku zpomalenej. Se říkám, dobrý, tak ten má opravdu reakce výborný. No tak paní se vrátila, dala mu noviny. Jo. Problém byl v tom, že kdykoliv někdo po tom pánovi něco chtěl, nebo někdo se ho něco ptal, tak on vždycky něco chtěl. Ale vždycky zareagoval s brutálním zpožděním. A to potom vyvrcholilo opravdu ve chvíli, kdy jsme si objednávali pití. A on si objednal kávu, opět. Hele, že jo, sedíme tam 4 naproti sobě. Že jo, 2 a 2. Ty přede mnou si objednali nějaký ten džus, já jsem si tam objednal taky nějaký to pití, ten mošt, že jo, co tam mají. A teďka, že jo, jsme si objednali my 3 a teďka ta paní se otočila toho pána a ten nic. Koukal do knihy, pořád, koukal do knihy. Byl velice zabrán knihou. Tak koukala na něj 3 vteřiny, nic, nereagoval, tak šla dál. Zase pán po tom, co ona už byla o půl bloku v tom vagóně dál, se najednou otočil a aha, tak já jsem si chtěl objednat, jo. Objednal si, nakonec, a sranda byla, že on si objednal teda to kafe a když ta paní, co to roznášela, ta stevardka, nám to všechno můžeme rozdala, tak potom jemu chtěla podat tu kávu, ale musela jí podat přeze mě. A ta paní už z něho byla taky poměrně taková, jako nevěděla si, jestli to myslí vážně, nebo je fakt takovej ignorant, nebo o co jde. Protože ta paní mu řekla, tak a tady je vaše káva, ještě na ní promluvila, jo. Podala jí. A já jsem tu kávu měl přímo před ksichtem, jak mu to předávala přeze mě. A teďka. 5 sekund. Nic. 10 sekund. Nic. A já pořád tu kávu takhle před ksichtem a ta stevardka úplně A já úplně na toho pána už se tak jako otočím s tím před ksichtem tu kávu, jako takový to, tak jako bude něco. A zase ten pán. Z té knihy. A. Položil jí. Zase kafíčko. Děkuju. Položil, jo. No, a v tu chvíli už jsem začal psát Radkovi na Skype, protože jsem před sebou měl otevřený notebook, to tam ještě kde tu konverzaci taky se mohli vyhrabat. Já jsem Radkovi říkal, hele, že my s Radkem jsme přece jenom tak nějak vyrůstali na tom samým v dětství. My jsme sledovali hodně Pokémony, že jo? To bylo taky jedna z takových animovaných prvních věcí, která nás v životě potkala. A v Pokémonech byl jeden takový krásný Pokémon s jménem Slowpoke. A já jsem Radkovi hned psal, hele Radku, já se potkal živoucího Slowpouka. Protože tenhle Pokémon měl taky takové hodně zpomalené reakce na všechno. Ale přesně úplně to samý. Přesně úplně to samý. Ten chlap byl úplně fakt totožný. Jo, prostě ty jeho reakce. Normálně, když se vás třeba na něco někdo zeptá, tak třeba dočtete řádek nebo něco, prostě maximálně máte těch 5 sekund zpoždění, než zareagujete, jo. Ale u něj bylo trojnásobný. Takže jako musel být tou publikací fakt fascinován, že absolutně ignoroval svý okolí, ale vtip byl v tom, že on ho neignoroval, on vnímal, co se děje, jenom reagoval fakt jenom se zpožděním, jo. Protože pokaždý, když tam ta stevardka prošla, tak on po ní něco chtěl, ale pokaždý, když až byla u dalších sedadel. Takže to živoucí Slowpoke to byl, no. Takže to bylo zajímavý. Takže vtipné, no. Takže, u Vánocích se toho samozřejmě stalo ještě mnoho dalšího, ale teďka v tuhle chvíli mě už nic dalšího nenapadá. Takže ze Stories Time zase můžeme překročit k nějaké té další hře a vypadá to, že to bude teda Open Tycoon Deluxe, neboli, který je free to play,